Měření rychlosti radarem je všem řidičům důvěrně známé. Jeho pomocí však můžeme provádět i jiná měření, například zaznamenávat deformace různých rizikových objektů, a to právě metodou pozemní radarové interferometrie. Radarová interferometrie není nic jiného, než že vlastně radar vyšle nějaký signál, ten se vrátí, můžeme měřit třeba čas, jakou dobu to trvá, než se odrazí od toho objektu a vrátí se, nebo můžeme měřit intenzitu toho signálu, anebo fázi. To znamená, jakým fázovým zpožděním se vrátí ten signál, tak lze potom velice přesně určovat, jak se ten objekt pohybuje. A to je ten princip radarové interferometrie k určování pohybu objektů. Pozemní radarovou interferometrii lze aplikovat do řady odvětví, například k určování deformací rizikových stavebních objektů, přírodních útvarů anebo lokalit, jakými jsou dálniční, silniční a železniční mosty. Právě ta analýza deformací, ta je velice užitečná, protože slouží jako podklad pro rozhodování nějakých autorit, které prostě rozhodují o tom, jaká učinit opatření. To je věc, které se věnujeme v našem výzkumu, a v tomto konkrétním projektu šlo v podstatě o výzkum možnosti využití pozemního INSAR, to pozemního je důležité, pro určování deformací rizikových objektů a lokalit. INSAR je technologie, jejíž výhodou je mimo jiné rychlost obdržení výsledků. Základní informace jsou dostupné v reálném čase během měření. Měření nás tak může varovat před nečekanými sesuvy, deformací staveb nebo třeba zpřesnit diagnostiku mostních objektů.